Je tady sport a my s ním, s našimi reportážemi, vítejte. Sobota 5. května patřila v Beskydách mistrovství České republiky ve Sky Maratonu. Czech Energy Team Perun přivítal na startu přes 300 horských vlků. Účastníci Peruna si během 4 ročníků zvykli, že slovanský bůh bouře, hromu a blesku umí v Beskydách připravit mnoho překvapivých okamžiků a situací. Letos meteorologický Perun zlobil snad jen kolem startu 5. ročníku, protože během dne se vyčasilo nejen do velmi příjemné soboty, ale také skvělého mistrovského závodu, ve kterém organizátoři několika změnami ještě více přitvrdili. Máme nového sponzora, který nás podporuje v této bohulibé činnosti, když to řekneme takhle. Druhá velká změna je změna tratě. K těžšímu, ještě k tomu, protože vlastně bylo zakázáno běžet přes Šindelnou, takže jsme s HKO vyjednávali novou změnu trati, která se nakonec podařila vyjednat. A celkově se parametry ještě stížily pro ty závodníky, kdy nyní má ta trať 3300 pozitivního stoupání a 3300 negativního a celkově je to 37 km. Obdrželi jsme plaketu ISF, International Sky Running Federation, a to už je vlastně známka toho, že ten závod má svoje kvality, má svoji náročnost a můžeme očekávat, že v příštích letech asi bude nárůst těch závodníků, ale protože je domluva s HKO, že maximálně 700 závodníků může startovat, tak víme, že přesto nepůjdeme. Mezi více než 300 závodníky se na startu letošního Peruna v první startovní linii objevovali potenciální mistři České republiky. V ženské části za mne favoritka Denisa Krejčiříková. Uvidím, jak se jí bude. Viděl jsem ji na startu Vysmato, tak snad to bude v cajku. A z té mužské, tak tam jsou teď vlastně 3 jména, kterým jsme jí přidělili startovní čísla. Když začnu od toho třetího, tak za nás je to Tomáš Maceček, že si myslím, že se umístí na bedně na třetím místě. Na druhém místě standardní už stálice v úzovkách Pavel Brídl. No a první místo očekáváme, že to vyhraje Luca Carrera, což je italský šampion italské série 2017. Největším nejen papírovým favoritem beskydského Peruna byl skutečně italský borec a několikanásobný vítěz italské série Luca Carrera, kterého pozval předseda Skyrunningové asociace. Bylo to takový, jako, takový zájem o oživení, že, toho českého závodu, aby se sem dotáhl nějaký elitní závodník zvenku, z vysokých hor, který něco už venku dokázal, který něco venku vyhrál. A zkusit to v jednom závodě tady u nás v beskydských poměrech, aby se srovnal s těma našimi top závodníkama. No. Favorit z Itálie bral konfrontaci s nejlepšími českými horskými atlety vážně a už v prvních metrech pozitivního stoupání se držel v čele závodu s dalšími adepty na mistrovské medaile Brídlem, Macečkem, Petrem, Kokoškem a dalšími. Prakticky již v počátečních fázích závodu se vyčlenila skupinka skvěle připravených elitních skymaratonců, od kterých se očekával útok na Perunovy medaile. Pro většinu ostatních stovek účastníků to byl spíše souboj s vlastními limity a test fyzických sil a psychické odolnosti bez možnosti medailové sklizně. V řece na 13. stoupacím a 15. klesajícím kilometru se na čele závodu se zajímavým náskokem usadil Tomáš Maceček z týmu Buff Salmon Team. Do stoupání na Prislop šel v dobrém tempu osamocen a zdálo se, že jde neohroženě za mistrovským titulem. Za sebou měl další dva dravce Itala Luca Carreru a českého reprezentanta Pavla Brídla, kteří na vedoucího závodníka ztráceli kolem 2 minut. V závěsu za vedoucí trojicí se ještě držel Jiří Petr, který také pomýšlel na jednu z prestižních medailí. První ženou, která se objevila v řece na 13. kilometru, byla favorizovaná závodnice z Ostravy Denisa Krejčiříková. Stíhala ji Petra Ševčíková z týmu X-Trail Orlová se ztrátou 3,5 minuty.
Pověstný chleba závodu se lámal na posledním stoupání. Na grande finále Luca Carrera nastoupil k trháku. Osamocen vystoupal na Javorový a se běhl jako první do cílové rovinky pod Javorovým u stanice lanovky. Stal se nejen mezinárodním vítězem, ale také stanovil pro další ročníky nový rekordní čas, jehož hodnota minimálně do dalšího Czech Energy Team Pernod Sky Marathonu bude mít hodnotu 4 hodiny, 11 minut a 32 vteřin. Jako druhý se pod vrcholem Javorového na grande finále objevil další z favoritů, Pavel Brídl. Do cíle si z Javorového se běhl pro titul mistra České republiky ve Sky Marathonu pro rok 2018 v čase 4 hodiny 14 minut a 35 vteřin. Přesto jako v předchozích ročnících Peruna skončil opět druhý. Já to beru, že jsem byl druhý, protože pořád vyhrál Luca Carrera. Takže já to beru, že jsem byl opět druhý, ale i tak jsem prostě strašně spokojený i za těch pět vlastně druhých míst. Já to beru tak prostě, že se mi to podařilo vždycky v téhle konkurenci se umístit takhle vysoko, takže já to hodnotím opravdu vysoko. Docela jsme se tam skoro celou tráť naháněli s Lukou, s Tomášem Macečkem a s Jirkou Petrem, takže jako byl to opravdu pěkný závod. Prakticky celý závod na čele odtáhl nejmladší z nejlepších Tomáš Maceček. Na grande finále lehce ztratil, když mu na nejlepší už v závěru prudkého stoupání nezbyly síly. Do údolí sletěl v čase 4:17:25 a stal se třetím nejrychlejším mužem závodu a také stříbrným medailistou mistrovství České republiky. Poprvé se to trošku nalomilo vlastně za řekou, že tam vlastně někdo strhl trošku značení, takže jsem tam jako zazmatkoval, ztratil jsem tak ten náskok, co jsem měl. Takže kluci si mě dohnali, tam se to zase spojilo, ta první čtyřka, pak jsme běželi spolu, no pak se to zase trošku roztáhlo. Vlastně ještě jsem byl první, vlastně jak se nabíhalo do posledního kopce na Javorovi a pak se tam rozhodlo v tom posledním kopci. Jako krásný závod, kluci si mě tam předběhli a už jsem na to neměl jako dohnat. Byli jako Luka i ta v hodně dobré formě a Pavel ukázal jako krásný závod, že mě to zase vytáhl, takže gratuluju jim, no a respekt. Mistrovský bronz z letošního perunského Sky Marathonu vybojoval Jiří Petr, který na vítěze ztratil 13 minut a 52 vteřiny. Do elitní desítky se vlezli ještě Uherek, Fárník, Otevřel, Pelíšek, Žajdlík a Pálko. V případě žen se pořadí z řeky v cíli pod Javorovým otočilo. Mistrovský titul vybojovala Petra Ševčíková z Orlové v čase 5:26:57. Druhá doběhla Denisa Krejčiříková a třetí místo obsadila Hana Holoubková, reprezentující beskydské nomády. Já jsem někde kolem toho 20. kilometru měla krizi, i takovou žaludeční, takže tam mě Petra předběhla, se mi zdalovala až, já nevím, po nějakých 5-6 kilometrech zase se to dalo do pořádku, už jsem se zase cítila líp, ale už to prostě nešlo stáhnout, už to nešlo dotáhnout. Takže když jsem viděla v tom prudkém stoupání, že se ten rozestup moc neskracuje, tak už jsem si i ten seběh šla svoje a přesto jsem se tady vykřičovala pěkně, ale jinak jako super, já jsem opravdu jako spokojená za to druhé místo. Czech Energy Team Perun Sky Marathon ukázal v pátém ročníku svůj nový potenciál do dalších let, který by mohlo využít v šesté edici až 700 běžců. Juniorky florbalového klubu Osiko Třinec završily v domácím prostředí úspěšnou klubovou sezónu. Do vyšších soutěží postoupili ženy i muži Osika Třinec. Juniorky vybojovaly zlaté medaile na závěrečném druholigovém turnaji mistrovství České republiky, které se hrálo v hale Stars. O snové sezóně mohou hovořit třinecké juniorky, které pod vedením trenérů Kajfoši a Žvaka přejeli všechny soupeřky, které se jim ve druhé juniorské lize postavily do cesty. Excelovali v základní skupině a nezaváhali ani na finálovém turnaji mistrovství České republiky, do kterého se probojovalo 8 týmů. V prvním hracím dnu si třinecké juniorky poradili se čtvrtfinálovými soupeřkami z Benešova rozdílem třídy. V prvním zápase zvítězili 9-2, ve druhém dokonce ještě větším rozdílem v poměru 11-2. V sobotním dopoledním semifinále narazili juniorky Osika na neznámou Plzeň, se kterou se hráli duel, který rozhodoval o úspěchu či neúspěchu. I v tomto utkání ovšem třinecké hráčky nezaváhaly a po vítězství 7-1 nad Plzní postoupili do finále turnaje proti týmu Bulldogs Brno. Ten zápas z Plzní byl zápas o úspěch nebo neúspěch, protože v finále se vždycky bere jako úspěch. Kdybychom nepostoupili do finále, tak bychom to brali jako neúspěch. Takže v tomhle ohledu asi byl těžší ten zápas v Plzní, protože jsme se cítili více pod tlakem. Ve finále už to víceméně bylo pro hodně holek poslední zápas v juniorkách, takže jsme šli do toho s tím si to užít. Věděli jsme, že kvalita je na naší straně, protože v lize jsme je dvakrát porazili a věděli jsme, že pokud prohrajeme, tak jedině můžeme porazit sami sebe.
Tým Osikových juniorek naštěstí porážel jen soupeřky, a to i ve finále turnaje. V první třetině se skóre poprvé měnilo v 6. minutě. Šibrová poslala Třinec do brankového vedení. Ve druhé třetině v 19. minutě úřadující vicemistrině druhé ligy přidali Libardovou druhou branku. Potom, co domácí přečkali i herně dobré okamžiky brněnských hráček a dvě nastřelené tyče, udeřili znovu a Frankovou stanovili průběžný stav v finále na 3-0 ve 28. minutě. V týmu Bulldogs ovšem řádila 78. Bačová, která v téže 28. minutě zdramatizovala finále snížením na 3-1. V závěrečné minutě druhé třetiny Třinecké opět odskočili na rozdíl 3 branek po přesném zásahu Šibrové. Bačová opět individuálně dokázala vykřesat naděj pro tým a snížila na 4-2. Třetí třetina pak nabídla strhující boj o mistrovský titul. Bačová dovršila hattrick a snížením ve 34. minutě na rozdíl jedné branky zdramatizovala třineckým boj o vytoužený titul. Hráčky Osika zbývající minuty finále odehrály pod taktovkou trenérů profesorsky a po loňském stříbru si došli pro zlaté medaile a mistrovský titul. Tak my jsme určitě jednoznačně chtěli to zlato. Chtěli jsme si spravit chuť po loňském finále, kde jsme podlehli v Vsetínu. Myslím, že to bylo 5-0. Bídu jsme dostali, ale letos jsme chtěli strašně vyhrát. Chtěli jsme si spravit chuť. Asi to bude tím, že máme skvěle rozložený tým. Máme skvělé obránce, skvělé útočníky. Všechno šlape tak, jak má. Pořád stejnou, hrali jsme systém 1-2-2, někde za tři čtvrtinou jsme to branili. Myslím, že oslavy budou bujare. Juniorky letos to prošly suverénně, víceméně jenom jednou prohráli za celou sezonu. Musím říct, že zaslouženě vyhráli teďka zlato. Jako nemám k tomu co dodat, celá sezona byla podle představ, nejenom herně, ale i atmosféra v týmu, prostě je sezona, jak má být. Vedení Osika Třinec teď bude muset zvážit postup do juniorské extraligy. Budeme to muset promyslet, ale zatím to příliš nevypadá. Jsem přesvědčen, že kdybychom letos nastupovali v té nejvyšší soutěži, tak určitě nebudeme v druhé polovině, ale v té první. Bronzové medaile na třineckém mistrovství České republiky vybojovala Plzeň, která v souboji o třetí místo porazila juniorky z Českých Budějovic 8-5. U nás je dosportováno. Příště se budeme opět těšit na vaši diváckou přízeň. Mějte hezký den.